No a je nahoře. Ne, tady je. Počkej. Já tam došáhnu. Ať tě proti štátu, vole. Ty vole. Možná letím. Sákni mu jedno. Jadla, čele. Ty vole, mu furt žije. Tady to jeden. Sedni. Jo, no. Počkejte, jestli sedne. Počkej. A ty tady u té ledničky. Za tebou. Tady. Tady někam na zem. Do basy. Tady někde. Tady lítá. No, ať tě vlezl do kalhot. Protože ho máte na noze. Hovno. Jo, Mára! Počkej! Ty vole! Máme tě koupnout, tímru. Já si to měl na vodě. Na podrážce. Tak si měl šlápnout na. No to ne, akorát by se rozčílil a to ho píchnul. Anže, on jde za tebou! Anže! On šel za tebou! No je tady. Ty vole, Zendo, ty on to natáčí. Je tam? Jo. Světla nám vlez. Můžete do pokoje dětskýho. Já to nemůžu zavřít. Já ho vidím. Ty vole. Zašlapni ho, dělej! Ty hajzl jeden. Stačí. No, tady stačí. Jsem ho zabila.